Tak já vás zdravím, milí posluchači YouTubeového kanálu, vy, kteří jste ještě na mě nezanevřeli za to, že jsem tady vám přes půl roku lehce nedala žádné video. Takže doufám, že vy, co jste vydrželi, budete dnes potěšení. Já bych chtěla říct, že proč jsem vlastně tato videa začala točit, bylo na popud mojí kamarádky, která, bylo to v době covidu, a ona říkala, hele, nechceš taky točit nějaké ty videa na ty karty, protože lidem je smutno, doba je náročná, tak aby se něčím rozveselili. Tak jsem začala, protože se vám to líbilo, tak jsem vydržela, ale od loňska už jsem se začala cítit trochu jako přetížená. Vlastně, že tam mám nějakou úplně nastavenou povinnost vám každý měsíc něco věštit, a protože těch povinností, které mám nastavených, je dost, tak jsem asi potřebovala si utéct jako od tady této další jakoby povinnosti a vrátit se k sobě, což bylo docela zajímavé, takže třeba vás bude zajímat, jak jsem prožila tenhle půl rok. Takže jsem hodně cestovala a byly to takové prazvláštní vlastně nabídky k těm cestám, které by mě ani jako ve snu nenapadly. Takže mě to vyšlo i, jako dalo by se říct, jakoby velmi finančně, jako výhodně, lákavě, zajímavé zkušenosti to byly. A takže já jsem mezi tím, když jsem se z těch cest vrátila, tak jsem potřeba popracovat ty věci, které byly potřeba. No a teďka v srpnu už mám volněji, protože já raději cestuju mimo prázdniny než o prázdninách. Akorát to teplo by bylo tak k vodě a není moc k věštěníčku. Ale dneska bylo ráno pod mrakem, teda teď už úplně není. Teď si říká, to je super, pak jsem poslouchala takový jeden zajímavý rozhovor s Duškem a nějak jsem dostala chuť. Předtím jsem měla jako, že pocit viny a povinnost, a někteří z vás mě prosili, abych něco natočila, a já jsem jako chtěla, ale nebyla jsem v souladu. A dneska cítím, že možná nějaké poselství přeze mě může projít, že vlastně mi to taky trochu chybí, ale protože nevím a nechci vám slibovat, že budu točit nějak pravidelně, abych se zase neuškrtila na vlastním slibu, protože já jsem člověk, který chce sliby dodržovat. Tak to video dneska bude s názvem Co důležitého dneska potřebuji slyšet o sobě nebo o svém životě, nebo o nějakém jiném životě, a má mi to něco třeba říct a ukázat. Tak uvidím. Vy teďka tady vidíte pět šperků přírodních. Tenhle úplně tak přírodní asi nebude. Ale já ještě na ně nemám vytažené. Ale vy, když už se na tohle video díváte, tak už to tam je. Jo? To je ten vtip toho času, že vy si vytahujete něco, co už já na to budu mít za chvilku vyložené, ale teď nemám. Takže to mě baví. Takže zkuste si vybrat, který náramek, nebo 2, nebo 3, možná, že pro vás. Měla jsem jednu paní, která říkala, že si poslechla všechno a že taky si tam všechno našla. Tak, že si, tohle je 1, tohle je 2, 3, 4, 5. Takže zkuste si zaměřit, který vás nejvíc láká a který pro vás má nést to poselství. A jinak jsem ještě chtěla říct, že vy, kteří byste mě chtěli vidět naživo,
tak a zažít si něco, protože vám si častokrát líbí ty výklady karet, nebo ta škola, kterou jsem dala a ptáte se na pokračování. Ale v té základní škole tarotu, kterou najdete, když tak pod odkazem tohohle videa, kterou už tam mám, myslím, že 2 roky, kde jsem vlastně vám vysvětlila nějaké základy té velké arkány, těch tarotových karet, se mě ptáte na pokračování. A já si myslím, že je to o nás, čili když byste chtěli trošku se dostat blíž k sobě, tak já 1., 2., 3. září budu mít na česko-slovensko-polském trojmezí, na takovém krásném místě. Budu mít pro malý počet osob seminář. Takže kdyby měl někdo zájem, pod mojím videem bude zároveň můj mail, tak můžete se ozvat. Bude ten seminář stát včetně ubytování, ale bez stravy, 2900 korun na celý víkend, což si myslím, že v současné době je cena vysloveně velmi dostupná pro všechny z vás, kteří chcete přes meditace, přes nějaké sebečištění se o sobě něco dozvědět. Počet je omezen 12 nebo 10 nebo 12 osobama. Ale třeba zrovna pro někoho z vás tady ta informace je důležitá. Budou tam i takové náhledy konstelací, ne vašich osobních, ale takových, které se buď budou týkat všech, anebo budou jakoby univerzální nějaké. Takže se na ten víkend moc těším, už jenom to, že některé osoby, které tam jsou nahlášené, jsou to také boží osoby. Je to trochu blbý termín pro někoho, protože začíná školní rok, takže paní učitelky třeba toho mají hodně, ale myslím si, že u víkendu by si mohli udělat volno. Když bude to pro vás, tak se tam přihlásíte, když ne, tak to je taková první vlaštovka. Takže ještě jednou vyberte si 1, 2, 3, 4, 5. Takže vypínám a začínám tady něco mnou protékat. Takže vítám skupinku, která si vybrala tady ten Amethyst Plus, to je nějaká vyvřelina mezi tím, ten první náramek. Tak já jsem si vytahovala karty a použila jsem i takové karty, které myslím si, že jsou symbolické. Co vy teďka potřebujete vědět, co vám protéká, nebo co mě ve vztahu k vám protéká. A takže co potřebuje vědět tato osoba. Potom tady toto bude na nějaké rovině praktické, jak se to odráží, jakou to má nějakou hlubší souvislost, buď někde s minulýma generacema. A tohle jako dáreček. Tady vidíte, jak mám rozházené karty ještě. Takže tady ta karta bych řekla, že je vysloveně o vztahu s muži, pak když jste ženy, nebo pak když jste muž, tak se svým mužstvím. A tady vyšla karta ďábel a zároveň karta mírnost. A to jsou 2 rozdílné polohy. Karta ďábla naznačuje v životě vášně, sexualitu. A zároveň až takové závislosti. Všimněte si, že ta ďáblice tady drží tu ženštinu a tady toho muže a ona je propojuje. Řekla bych, že je tu až takový jako štířský ocas. A ta znamení štíra, oni mají tendence jako k závislostem a k urputnosti trošku, než se z nich stanou ti orly osvobození. Takže možná, že tu mám i nějaké diváky ve znamení štíra nebo se štírskou aspektací. A tohle je karta harmonie. Takže může se stát, že osoba, která se ptá, má
vlastně buď i dva vztahy, anebo to ten rozpor má jenom v sobě. A ty vztahy jsou může být jeden třeba vášnivý, závislý a jeden může být pohodový, klidný, mírný, možná až takový. Někdy my máme pocit, že když máme v životě příliš velký mír, že je to takové nemastné, neslané, když to tady je to ta vášeň. Jo, tady, proč jsem si řekla, že to je o mužích, protože tady vyšel král pohárů, což je velice citlivý muž. V některém případě tenhle muž by mohl mít i takovou tendenci k nějaké závislosti. Nevím, proč mě tentokrát napadají znamení. Může být v rybách nebo nějaká taková vodní osoba. A ten muž zase má rozpor, kdy já chci milovat a kdy chci se věnovat třeba té rodině nebo té partnerce a zároveň prostě musím strašně tvrdě pracovat. Čili řekla bych, a uvidíme potom z těch dalších karet, co vlastně konkrétně to pro vás nese. Čili ve vás rozpor, vášeň nebo nuda, závislost nebo rovnocenný vztah a ti muži okolo vás, a taky můžou být dva, můžou být až workaholici. Takže uvidíme, jak se vám to projevuje ve vašem reálném životě. Tyhle karty jsou takové jako hodně reálné. Vytáhla jsem 3. Mně tady z těch karet jde taková myslím si, že to hodně o otci. Tady je zase císař, tady je ten král. To podhoubí je někde od otce, který je vlastně velkorysý, nebo chtěl by být, jo. A tady to dítě jako kdyby dokazuje tomu otci, hele tatínku, já už si taky jako umím vydělat peníze, já nejsem v obraze. Já se dívám na ty karty, vlastně přímo na těch kartách. A zároveň je tu taková karta, že se mi nedaří, jo. Čili může to být otec, může to být symbolika otce nebo přísné matky, kdy my někde vnitřně dokazujeme tomu rodiči, že jsem dost jako hodná jeho lásky, protože ten otec je sice vstřícný, ale je takový busy, takový upracovaný. A to děťátko říká, hele tatínku, já už jsem si taky tady vydělal první penízky. Jo, a tady je ta už dospělá osoba, které se něco nedaří a má pocit, že selhala. Čili vlastně kdo to hodnotí, jestli jsme v životě selhali nebo ne. Jo? Někdo vydělává málo peněz a je šťastný, někdo prostě je cirkusák a je šťastný, někdo prostě má obrovské baráky a šťastný je nebo není, to nevíme. Takže vlastně jsou to ty vzorce někde z té rodiny, které nám ukazují, že máme pocit, že se musíme zavděčit nějakému z těch rodičů. Jo? To je zase tady ta karta, že musíme být pravdiví. Z mého pohledu já třeba jsem si dlouho myslela, že jsem líná, protože jsem neuklízela a do dneška neuklízím tak jako moje maminka, tak perfektně a tak často a tak a potom, když mi jedna paní z numerologie řekla, paní, vy máte tolik 4, že musíte být strašně jako pracovitá, tak mě vrkly až slzy do očí, to je už strašně dávno, třeba před 30 lety, že prostě nejsem líná, jo, to jsem měla nějaký vzorec, že jsem líná, když nejsem vystrouhaná podle toho obrazu té mojí maminky, která mimo jiné uklízela, protože byla to pro ní nějaká kotva. No a tady se právě dostáváme do té hlouby z té minulosti,
A tady z téhle karty, z toho Krišny, zase je to nějaký mužský vzor. Tady je taky nějaký muž, nějaký princ poháru, který má jako kdyby tak strašně kouká ve vizi, až nevnímá ten život. On drží pohár, pohár je symbolika lásky a on ty ruce má úplně jako kdyby už strouchnivělé, jo? Čili zase je tu nějaká historie, buď vaše, z minulých životů, anebo z toho dětství, kdy někdo pro nějakou svoji vizi neviděl tu přítomnost. Jo? A tady je zase, tady je takové to, jakoby ta karta se jmenuje nějaké, že zmixované štěstí nebo radost. Tady je to o tom podzimu, který se nám zatím blíží, i když tenhle výklad bude platit nadčasově. A zase je tu ta harmonie, jako tady vyšla. Takže je to takové hledání, tady ten Krišna je v tom přítomném okamžiku. On si tak trochu taky sní, ale poslouchá tady to, co sám hraje, je tady a teď, jsou okolo něj ty barvy. Jo? Čili tam je takové to, že možná neumíte být úplně šťastní, protože furt vás jako něco pohání, že musím něco budovat, že musím něco dělat a stavět a tak dále. Prosím vás, tohle je nějaká symbolika nějakého vašeho systému přesvědčení a je vás tady hodně sledujících, takže každý to má samozřejmě trošičku individuální. Tady tyhle maličké karty jsem si vyndala jako dárek. Dárek. Co se máte dozvědět? Jaký může být ten váš život? A chtěla jsem vytáhnout 3 a tahle mi úplně jako vypadla. Takže já, když se mi to takhle stane, tak samozřejmě tu kartu beru jako hodně důležitou. A zase je to vztah otce s dcerou nebo s dítětem. A úplně, když jsem tu kartu vytáhla, tak se mi chtělo jakoby brečet. Čili pro některé z vás je tady poselství od vašeho tatínka, který možná už tady není, anebo třeba i je a neumí to říct. Jako miluju tě takovou, jaká seš. Seš prostě pro mě ta úžasná holčička a mně to ale spíš připadá, že to je pro, jako z karet je to poselství pro všechny, ale takové mimodimenzionální je to opravdu od nějakých otců, kteří už tady nejsou a z těch mi jde ty slzy do očí, že jako opravdu jsem dělal, co jsem mohl, ale nevěděl jsem, jak jsem tě jako poznamenal, jak jsem tě poznamenal ve ztrátě toho tvojeho, jako té tvojí hravosti, nebo té tvojí holčičkosti, jo. Takže jako opravdu dojemný vzkaz od otce dceři, nebo jestli jsou tady mužové, tak i pro ně to je, ale tady velice silný, jak říkám, až mi vrkly slzy. A tady znova ta karta vychází jako můžeš si začít znova hrát, můžeš začít objevovat, co tě baví, nebo kým jsi. To je takový jako mladý student, jo? Čili taková to, že teprve objevuju ty pyramidy a zasloužíš si lásku, zasloužíš si požehnání a všimněte si tyhle karty, je to sice 10 mečů, ale tady jdou ty meče od ní, jo? Tady má ty čepele jdou od ní, takže je to, budu tě chránit, nebo jsi chráněná pro ty, kterým tatínek ještě žije, jsi chráněná a můžeš si dělat, jako učit se, co chceš a přeju ti i nějaké vztahy harmonické. Takže ten dar je jako pro tuhle skupinu je, že díky tady toho
nějakého rozporu v sobě, jestli budu ta hodná dcerka nebo nebudu, pro toho otce, kterému se jakoby to dítě stejně neumíte úplně zavděčit, protože on byl a nebyl. On tam třeba seděl, ale přemýšlel o nějakých věcech. Takže jakože vlastně už to může skončit. Vy se musíte rozhodnout, že to může být už úplně jinak. To je moc hezký výklad. Ještě dám takovou jednu, úplně mám ty slzy. Možná můj tatínek je tady někde. Takže, nebo maminka. Takže ještě dám jednu kartu. Jo, mi šel mucha tarot a rytíř. Mucha tarot je vlastně karta síly zároveň tady, protože to je ta jako titulní. Že opravdu jste silná, nádherná bytost a že prostě jste chráněná. Že jste prostě chráněná. Takže to je moc hezký výklad, ten mě teda dostal. Takže dámy, po případě pánové, přeju vám krásné dny. Tady ještě té první skupince, když jsem balila ty karty, tak mě vlastně napadlo, že tady je taky prostřídané ten ametist, což je taková duchovní kvalita. A zároveň je tady nějaká ta vyvřelinka, čili je to propojení toho zemitého prvku a toho duchovního. Takže jste si to vybrali asi protože je tady ta symbolika toho výdělku těch peněz, té závislosti na někom nebo právě i na to vydělávání, což je taky mimo jiné karta ďábla, ale zároveň je tu i ta spiritualita. Takže možná byste i nějaký takový náramek si mohli pořídit nebo na jakoby přívěšek, kde je tu zároveň ta zemitost nebo nějakou jiným prvkem znázorněná. A vyvřelinu já beru ještě jako takovou opravdu z hlouby něco plutonského a zároveň tu moudrost. Takže ten náramek nám to tady taky ukazuje hezky. Takže ještě jednou. Mějte se hezky. Tak, a teď jsem tady u druhé skupinky, která si vybrala tady ten nárameček krásně barevný. Takže tady ta prostřední řada je o tom, která ta informace, já musím si dávat pozor, abych byla v obraze, kterou tu, nebo ten vzorec, nebo který systém přesvědčení, nebo něco, co potřebujete pochopit. Nebo prostě to, co má k vám protéct. Co je ta informace, pro kterou jste si tady šáhli, pro kterou jste si vybrali tenhle náramek. Ta karta, tady ty karty, které vlastně ukazují takovou tu hlavní rovinu, jsou vlastně nejprve jsem z nich měla pocit takové jako přetíženosti, jo? Ale když jsem se vlastně na ty karty začala dívat, tak vlastně jsou o velké síle. Akorát vy teďka můžete být to jsou ještě zbytky nějaké přetíženosti, protože ten muž už tady sbírá ty meče po nějaké té bitvě. Ještě se tady rozhlíží, kde co najde. Tady ten muž, ten úplně už jako, skoro bych řekla, že sází, jo? On jako sází nějaké nové tady stromečky nebo větve. Všimněte si, že ty hole už jsou obrostlé zeleným, takže on našel někde nějaké hole, ale oni už mu rašejí, takže on je už chystá k tomu sázení, něco už zasadil. Tady taky tato karta je o nějakém přesunu z jednoho místa na druhé. A tady ta karta je o tom, že byla nějaká jako merenda nebo představení
A ty děti byly tak jako zaujaté tady tím představením a ten pán říká, hele, to představení už končilo, tady mně to přijde takové, jako že už odcházejí nějaké ty, nebo čekají nějaké ty vojáci, nebo co to tady je, nebo ta stráž, jakože jakoby skončilo nějaké představení, čili něco, co jsme si mysleli, že jako v dětství jsme si mysleli, že to takhle má být, jo. Ten pán říká, holky, už to jako končí, to představení, už se jako přesuňte k novým břehům, pozbírejte ty zbraně a zasaďte něco nového. Čili tohle mi přijde taková, jako, že vy možná ještě ulpíváte v něčem jakoby starém, ale už jako kdyby už tady prostě roste něco zeleného. Takže by bylo dobré to zasadit, nebo už jste to, někdo z vás to už začal zasazovat. Jaká je rovina praktická? Tady ty karty já vnímám jako takové hodně jako praktické. A tady zase, to je vtipné, jo. Tady zase ten člověk prostě, řeklo by se, že to je nějaké jako takové sídliště a on tady sází kytky. On tomu sídlišti dává ten nový ráz, i když tady ten had je, on si toho nevšímá, má dobré boty. A tady začal už delší dobu, už sází něco. Jo. Tady je to přesně nastavené. Tohle je úspěšná žena, kteráž jako probíhá cílovou páskou. Tady je jakoby, tady ti chlapíci říkají, paninko, tady co byste chtěli, nože, nůžky, brousím, dělám tady toto. Čili u vás mi to vysloveně přijde, že možná ještě trošku my jsme hráli, když jsme byli holky, tak jsme hráli takovou hru, která se jmenuje Štronzo, což bylo, když jsme řekli Štronzo, tak jsme se museli všichni zastavit. A potom, když se to rozpohybovalo, tak jsme se začali hýbat a mohli jsme třeba utíkat. A takže jako to Štronzo už končí vaše, jako pojďte do toho, jo, tady jako jestli chcete něco rozjet, běžte do toho, nebo jestli už jste rozjeli, je to dobré. Tady už čekají na vás nějací jako pomocníci a tady je sázení těch nových stromečků nebo kytiček. Tady se podíváme, tuhle kartu já beru jako nějakou hlubokou rovinu. A tady zase, prosím vás, tady ta karta Universe je vlastně, že tady je nějaký ten drak, který vlastně skončil to kolečko a tady vyšlehává nový plamen, ten Universe, čili potvory nějaké, které vás mohly obtěžovat, jsou, omlouvám se teda, zapíchnuty, jo, nebo to, co vás jako trápilo. Soustřeďte se na praktické věci, to vám pomůže a opravdu jeden cyklus končil a může to být ještě tak, že když končí nějaký cyklus, tak my můžeme někde sbírat na nějaké jedné oblasti nějaké odměny a začíná něco nového. Takže ty karty jsou moc hezké. A tyhle karty já vydávám jako dárek, jako co už můžete získat od toho života, tak vyšla vám tady ta královna pentaklu a já ji moc mám ráda, tady tu královnu, protože ona je vladařka země, vlastně ona tady má peníze, ale hlavně tady má ovoce a tady má kytičky, ale zároveň je taková jako něžná, jo, takže vlastně můžete dostat všechno. Jste kouzelník svého života, podívejte se, on má tady všechny ty symboly. Jenom si dejte pozor, za prvé, on ještě přemýšlí a ten podle mě tady mu dává nějakou nabídku, takže pozor, dejte pozor,
jakože na vás může někdo zkoušet takové nějaké svoje manipulace, hele, pojď se mnou dělat to, nebo jako nemusí to být vždycky špatná nabídka, ale může, jo, takže dejte si trošku, nevrhejte se po hlavě. Vy v podstatě, tady to jsou velice jako schopné karty na tvoření hmotné reality, protože my jsme vlastně ty nekonečné duše zároveň jsme tady přišli nějaký příběh tvořit. Takže tady vypadá, že vy byste mohla tvořit, nebo mohl, a omlouvám se pánům, tady většina chodí ženy, tak to dávám ženám. Byste mohla tvořit nějaký, nebo mohli tvořit nějaký opravdu tu realitu velice, podívejte se, on má nad hlavou to nekonečno, čili to požehnání, ale jako nemusíte se do toho vrhat. Vy totiž potom, když se do toho pustíte, tak to půjde rychle, ale jako o trošku rozmyslu. A ještě vám dám takovou jakoby celkové karty 2. Super, to je srandovní. Tahle karta je, že už vím, co mám dělat, ale tady ta zároveň vychází počkej, takže to je zase potvrzení. Viselec se moc nemůže hýbat, on by se takhle jako rozkinklal. Ale je jakoby osvícený. Když se podíváte, tak okolo té hlavy mu jde ta svatozář. Čili teďka je dobrá doba na pochopení, uchopení, vymyšlení plánů nebo pochopení té situace, ale přesně jak ukazuje tady ta karta, a tady ta karta vlastně, že ještě taky končí ten cyklus, tak jakoby dělejte to, co už roste, jo. Jakoby dělejte takové ty jednoduché věci, že potřebujete si něco někde přetřídit, srovnat, jo. To, co už jakoby potřebuje zasadit, to zasaďte, to, co už roste, to je taková ta rovina, která vám vlastně pomůže. Mně tady připadá taková ta písnička dělání, všechny smutky zahání, jo. Tady, jakoby ten člověk nedělá nic světoborného. On jenom jako zkrášluje to sídliště. Asi možná mu jeden člověk poděkuje nebo dva, někdo řekne, nám to tady jako překáží v parkování auta, ale on to dělá ze svého dobrého pocitu. Jo? Takže to neznamená, že nemáte dělat nic, ale jakoby úplně i hned nerozjíždějte nějaké nové projekty. Utříďujte si ty myšlenky, dělejte, co je potřeba, co vám dělá takovou tu základní radost. No a když ještě tak, jak jsem první skupině řekla něco o těch kamínkách, tak když jste si vybrali takový barevný, to jsem i já bych si taky vybrala asi tady ten, tak je to touha jako po tvořivosti a po hravosti. Jo? Je tam dítě, které by si potřebovalo víc hrát a víc tvořit ve vás. Takže mějte se moc krásně a ať jste v jakékoliv době najdete tohle video. Mějte se hezky. Tak tady vídám. Já vás bohužel nevídám. Tady vítám skupinku, která si vybrala něco jiného. Taková originální skupinka, která si vybrala něco jiného než náramek. Tak, což byla ta trojka, jo, ale to si určitě pamatujete. Takže tady ta prostřední rovina je o tom, co se vám teďka děje, nebo jaké ty informace k vám mají dneska dotéct. Já se občas zamyslím tady nad tím. Já občas musím hlídat, jestli jsem v obraze, protože já se na ty karty dívám přímo. Prosím vás, to vám vyšla hezká rovina. Vám vyšla moc hezká rovina, že buď už jste, nebo vás čeká velký úspěch.
Tady je karta, že jste dlouhodobě něco tvořili, nebo jste běželi v nějakém cyklu a ten cyklus teďka vlastně se zužitkovává. Potvrzené je to tou kartou toho císaře. A ten je tady zrovna na těch kartách takový relativně přísný. Takže i pod jeho přísným dohledem vy tady se jako na tu ručku na tom čele a říct, aha, tak to je hezké, že mi tady děkujete. Akorát mi přijde, že tady ještě je nějaké rozhodnutí. Je třeba udělat buď, nebo protože žena, ta dvoječka tady jako zvažuje, to je jako symbolika váh. Ale i osobně jste tady taková v pohodě, no. Podíváme se na jiné karty, takže otázka je, jak vlastně byla položena ta otázka vaše vnitřní, že jako já se tady těch karet ptám, nebo jak já jsem to tam nastavila, jako v tom směru, co já teďka potřebuji vědět nebo slyšet. Myslím, že se takhle jsem to pomenovala. Takže je to na mě. Možná ale může být to rozhodování i o tom, že se rozhodujete mezi tímto a tímto. Že tady ona je na pohodu, dovolená, klídek, nebo jestliže ta žena třeba je, nejme tomu, na mateřské dovolené, takže tady jako zůstanu s těma dětma, anebo půjdu do té práce. To taky ale může být. Může to být o tom, že se rozhodujete mezi dvěma vlastně dobrýma variantama, ale jakoby úplně nejdou dělat úplně možná jo, nebo možná máte v tom systému přesvědčení, že nejdou dělat dohromady, to taky může být. Dvě věci dát skloubit. Já normálně předtím vždycky otáčím tu vrchní rovinu, ale teďka nevím proč, mám cítit. No a zase to tu vyšlo. Tady je karta, jakoby vy to, co vás teďka se vám stane, buď už se vám to začalo dít, anebo se vám do půl roku, do roku, prostě všechno začne dařit, protože vy si to jako zasloužíte. Pozor, nemyslím si, že by si někdo nezasloužil, aby měl hezký život, jo, ale zasloužit myslím ve vašem softwaru, ve vašem životě, ve vaší etapě, jo. Tady vyšla šťastná hvězda, tady vyšlo vítězství a tady vyšla bohatství, jo? Čili ty kameny se valí nejen do Prahy. Jo? Jakoby zkuste možná právě popřemýšlet o tom, že můžu mít všechno, i to. No? Jak se to bude projevovat v té reálné rovině, to mě teda zajímá. Zase ta hvězda, ty brďo. Tady máte hvězdu, to je žena, která prostě tady má... Ale tady ta karta je, že ta žena ona není hvězda, protože byla nějaká roková hvězda, ale že i pomáhá jiným lidem. A tady je teda i nějaké umění. To je nějaký hudebník. Ale tady je podvodník. Takže v reálném světě mi to přijde, že proto jsem měla první dávat tuhle kartu, aby se to vysvětlilo. Vás občas někdo jako zneužívá. Protože vy jste jako hodný člověk a na vás je to poznat. Možná, že tady ta karta toho krále je o tom, aby vy jste si jako ustála tou svojí autoritou to ano a to ne, tohle chci a tohle nechci, jo. Protože vy mi tady přijdete jakoby docela karmicky už vyčištěná, nebo vyčištěný, já se omlouvám, je tu více dám. A můžete mít všechno v tom životě, ale v reálném životě patrně ještě doznívají nějaké následky, kdy vy jste někoho zachraňovala, ale ten člověk vlastně vás zneužil, jo. Tady ten chlap krade, tady něco jako vykradl, tady vykradený dům odchází s počítačem. Ale to je taková i jako duševní vlastnictví vám někdo mohl
vzít, jo. No tak zase na dalších rovinách my nic nevlastníme, že jo. Všecko náma protéká, takže tam je možná dobré uvědomit si i nějakou pomíjivost něčeho, že něco odešlo, možná, aby něco nového přišlo, že tady ten člověk je svobodný. Takže možná jako dočistit si nějaké pocity zneužití nebo zkontrolovat. A jako dárek, tyhle kartičky maličké dávám jako dárek. A tady možná jste to neviděli, to byly ty, já jsem to neměla v obraze. Tady je karta Luna, tady je devítka holí a karta mírnost, kterou mám moc ráda. Zase je taková jako pod ochranou. Myslím si, že váš dárek je ten, kdy já pod vlivem něčeho, co jsem kdysi zažila, věřím v nějaké smutky nebo je tam nějaké nedocílené toužení, že něco se dělo, ale prostě není to vlastně pravda, není to realita. Není, co by mě těšilo, jo. By tam jde ta písnička taková, takže jo, jenomže tady je spousta věcí, co vás může těšit a tady právě v té realitě vás někdo zneužil nebo ještě zneužívá. A takhle vy můžete svobodně si bubnovat v tom životě. Jo, čili tady by to chtělo opravdu odejít od nějakých nereálných snů k reálným věcem. Jakoby ze všech těch karet tady vyplývá, že vy jste odsouzení k úspěchu, když se odpojíte od něčeho, jakoby od nějakého poblouznění z minulosti nebo od nějakého systému, od nějakého vzorečku. Buď, že jo, to tak jsou i takové jako chudoba cti netratí, a nebo ti bohatí jsou hrozní, nebo musíš jenom pomáhat a dobrý člověk pomáhá, ale nebo tě zneužijou. Takový nějaký systémy přesvědčení tam můžete mít z dětství, ale vy jste ochráněná. Takže dám si ještě 2 karty, jako takovou symboliku na závěr. Tady je, to je páže asi, páže pohárů. A zároveň je to rytíř mincí. No tak ta ráda celková je pro vás. Tady máte tu minci. Tohle, já ještě vám řeknu, já všem znamením něco řeknu. Tohle je, to jsou přírodní kameny, tam to bylo. A tohle, podle mě ty ingredience jsou jako přírodní, plus jsou tam nějaké jako prvky nějakého, já přesně nevím, toho lesklého kamene. Ale je to pomíchané, je to vylisované a je to vybroušené do nějakého tvaru. Takže mně tady u vás přijde, že jste originální a že máte, mě úplně teď jako polilo horko, když jsem to začala říkat, protože tady to prošlo nějakým tím lisem a tím teplem, jo, že ty věci, co se vám děly doteďka, byly ten lis, který vás formoval tady do té nové podoby, jo? Že možná z máminy strany něco, z tátovy strany něco, nebylo to úplně slučitelné, teď se to jako pomíchalo, ten život vás jako tou tavbou jako provedl a vy jste teď jako originální věc, jakoby vytvořená tím životem.
ale zároveň je třeba si uvědomit, že tohle jsou vlastně jako karty mlaďochů, jo. To je úplně páže, to je rytíř, čili nebát se chyby. Můžete dosáhnout všeho a víte co, ten bubeník, co se týká hudby, je jedna z jako rychlejších cest k úspěchu, jo? Že vlastně, když chcete hrát hudbu a chcete se relativně, a máte trochu talent, tak tím bubeníkem, i když neříkám úplně super perfektním bubeníkem, to je ale ta práce, ale třeba houslovou skladbu nemůžete hrát tak rychle jako bubeník, jo? Takže v podstatě jako zkoušet ty věci, i ty jakoby jednodušší, učit se věci, učit se trošku se zaměřit i na sebe. Jo. Samozřejmě, když se podíváte ale ještě jednou na tyhle dvě karty, tak vlastně všecko v životě děláme kvůli sobě. A ten je takový krátkozraký, že ten si něco ukrade, aby si pak, nevím, pořídil pivo nebo drogu si pichnul nebo něco. Takže to dělá krátkodobě, ale dlouhodobě působí neštěstí. A ta paní to taky dělá kvůli sobě, že pomáhá těm ostatním lidem, protože je možná o něco dál nebo moudřejší, protože cítí, že když nebude ubližovat lidem, že jim pomáhá, že jí to udělá dobře. Ale v podstatě oboje jsou krajní meze. Tady ten bubeník bubnuje, protože jemu to vytváří tu extázi. Jo, a sice někteří lidi možná říkají, hraješ blbě, někteří jako ty hraješ super, ale on je úplně jako v tranzu. Jo, on úplně, podívejte se, on úplně si jako bubnuje, je v tom, jakoby tady a teď. Takže to se asi potřebujete naučit, ale nebát se chyby. Protože malé dítě prý údajně, než se naučí chodit, spadne 3000krát. Takže nebojte se, nemyslím, že 3000krát nespadnete, ale prostě učit se. Takže to je to poselství za mě. Mějte se moc hezky. Tak já tady vnímám, já vás tady už vnímám. Vítám skupinku, která si vybrala tady ten něžný náhramek. Skupinu 4, jestli jsem to neřekla, já jsem někdy zasněná. A někdy jsem mimo obraz, protože se na ty karty dívám bokem. Takže tady ta prostřední rovina to je zajímavé. Tady tyhle dvě karty už jsem měla u Keresy skupiny, myslím, že první. Takže jestli si někdo vydal první a čtvrtou skupinu, tak je to vtipné. Ta rovina, to je to, já jsem říkala, to poselství mezi, jako nebo ten úvod vlastně byl, co já teď potřebuji slyšet, co je jako moje poselství. Tak tohle je tato rovina. Tady bude jako co vlastně mi to přináší v realitě, nějaká hluboká minulost. Tady je to naopak. U té první skupiny bylo toto a toto. Tady je to naopak. Tady je to, že vy už jste takový více uvolnění od těch závislostí než ta první skupina. No nicméně ještě občas vás něco stáhne do nějakých buď citových závislostí nebo hmotných závislostí, ale zároveň je tu karta té boží lásky, na kterou jste dobře napojení. Tady je ta karta té vyrovnanosti. Ale tuhle kartu já vnímám trochu jako nudu, jo. Že myslím si, že docela dost věcí se vám v životě daří, ale že my někde v sobě máme pocit, že nebo ještě to řeknu jinak. Já jsem kdysi si položila takovou otázku, a to už je třeba 10 roků zpátky nebo ještě víc, že takovou, já sama sobě položila takovou otázku, jaké by to bylo, kdybych neřešila ty problémy, co jsem řešila třeba před těmi x lety. Já jsem to řešila s těmi muži a tak, a že
že jestli to trošku není obsah nějakého toho mojeho pinožení a tak. A takže někdy v sobě máte možná nějakou takovou věc, že aby ten život jako o něčem byl, takže se možná musíme trápit. Jo. Já bych to jako přehodnotila v tom směru, že když budete mít nějakou vizi, nějaký smysl, tak nebudete mít čas jako mít pocit, že máte nudu a nebudou vám možná muset. Protože mě vždycky v životě nejvíc pomohly nějaké moje vize. Nějaké to, co jsem zvládala, ale já jsem to zvládala tak asi automaticky, že jsem se asi bála, že se budu nějak nudit. No. A prosím vás, fakt se nenudím, jo. Fakt se nenudím. Kdo poslouchal úvod, tak jste to slyšeli. A potřebuji zároveň ten klid a mír. Potřebuji mír a potom se odpálím k nějaké akci. Takže vy jste žena nebo muž, a většina se mě ptají ženy, která by mohla mít moc hezký život. Nebo možná už má. Ale pořád tam máte nedořešený nějaký vzoreček s nějakýma závislostma nebo strachama, nebo se potom věnujete tu energii něčemu, co nemusí být. A chtělo by to trošku do toho života nějakou jako nějaký, a teď nevím, jaký výraz, protože napadl mě granát, ale granát ne. Jako nějakou rozbušku taky ne. Já vlastně nevím, takové něco, nějakou jiskru do toho života by to chtělo. Podíváme se, jak to probíhá v té reálné rovině. No, tady je ještě právě z té minulosti, pořád tam dochází k nějakému zranění. A je to patrně fakt z dětství, protože to tady jako je někdo, nebo z ublížení prostě v dětství. Trošku mi to tam přijde, že měli jste v životě ženu, nebo asi matku, ale nemusela to být, která se jako trápila pořád něčím, což mně přijde tady ten vzorec, že ten život musí se tam něco trápit. Přičemž je tu ten táta, ten chlap, který by vám mohl do toho života dát všechno. Ty děcka ho úplně milujou. Což je i muž v současné době ve vašem životě. Tady ten chlap jakoby tu ženu ostříhal, já bych si řekla, že jako ji oholil. Jo, čili tady je v té reálné rovině pořád trošku jako lpění na těch karambolech z té minulosti, co mi kdo udělal, a úplně nevidíme tady takovou tu jednoduchou krásu v životě. A jako odkud to pramení? Úplně někde v hloubi. A to dám správně. Já vám teď řeknu takovou jednu věc, která mě k tomu napadá, že patrně některá z vás, nemusí to být pro všechny, byla ve velmi jako moudrou ženou, ale ono v mnohých těch životech našich tady na zemi nešlo skloubit jako partnerskou lásku s nějakou moudrostí nebo z oblasti nějaké vědmy nebo ženy, která vidí, jo. Ale 8 tady těch holí je o tom, že brzy se ty věci jako rozjasní, jo. Takže podle téhle karty a téhle tam máte ten základ velice jako duchovní. Navíc vy jste si vybrala takový ten náramek té čistoty. To je takový jako čistota, že po ní buď toužíte, nebo v ní jste
ale tam potom se otvírá ten vzorec toho, že těch, já nevím, těch jeptišek nebo těch velekněžek, které zase třeba musely být jakoby úplně dokonalé, nebo třeba ani neměly ty vztahy. Takže jestli náhodou nemáte z minulosti takový ten vzorec, že jste nejprve potřebovali potkat buď v rodině nebo ve svém osobním životě nějaké karamboly v těch vztazích, protože to je vlastně pro vás relativně nová oblast. A vlastně ten váš úkol v tomhle životě, což si myslím, že je třeba i můj úkol, jo, je skloubit tu prakticky žitou lásku, ale nemusí být jako nebo neměla by být závislá, je to opravdu zpřízněné duše, zároveň tu duchovnost a zároveň teda nějakou tu dynamiku v tom životě. Takže myslím si, že to je vás tady, já nevím, 2000 nebo kolik, tu skupinu si mohlo vybrat třeba 400 lidí, nebo i víc. Tak si tam každý najde to své poselství. A tady je dvojka poháru a tady je taky dvojka poháru, takže je to tady přesně ta karta, ten dar je toho, že jste v nějaké oblasti učedník a to jsou ty vztahy. A tady mě někdo zve na tu cestu a teď já mu buď budu důvěřovat nebo ne. A může to být zase někdo, kdo mi ublížil, anebo ne. Jo, můžu mít jako, že já už do vztahu nepůjdu, protože mi někdo ublížil, anebo si myslíte, že do nich chcete jít, ale nejdete, protože aby mě jako nevyvrátil, aby mi zase jako neublížil. Ale je to o té odvaze zkoušet a zkoušet a zkoušet a čistit. Já mám takovou větu, že všecko, co mě štve, řekněme, na jiných lidech, je můj problém. Minimálně to, že mě to štve. Takže krásné karty, no. Ten dar můžou být ty dobré partnerské vztahy pro vás. Tady je dobrý chlap, tady je ta láska obecně, tady je ta dvojka poháru, no. Jakože mám pocit, že to poselství pro vás je, že ty vztahy nejsou dokonalé a že když nás někdo předtím jakoby zradil, tak může být někdo skvělý potom už. Ale dokud my to neskusíme, tak to jako nám nejde a každý jakoby má ty dary někde jinde. A ty věci, které se učí, má taky někde jinde. A u vás si myslím, že ty dary máte spíš ty duchovní, nebo tu vnitřní dobrotu, ale učíte se ty vztahy. A tady jsem si dala jako takovou ještě 2 karty jako pomůcku. Že můžete si vybrat, co chcete. Ona tady váhá mezi 2 oblastma, ale opravdu ženy, děti, blízké osoby ve vašem životě jsou, tu podporu citu tady máte, spíš jakoby toho stejného pohlaví. A tady, jestli se rozhodnete pro ten vztah, nebo ne, nevadí. Jako nevadí, jako to, že se, jako můžete zůstat i sami. Jako vy všecko máte ve svých rukách. Ale mohla by tu být. Je to 2, tedy 2 pohárů. 2 pohárů jsou spíš o tom propojení a ta 2 mincí je spíš o tom váhání. Takže záleží na vás. Všecko je v pořádku. Takže mějte se krásně. Tak já tady vnímám tu poslední skupinku, 5, která má ten čistě ty ametistové náramky krásné. Tak,
v Rožnově je takový obchod s kamenama, takže tam si to můžete koupit. Tak. Takže tady ta prostřední rovina pro tyhle náramky, pro ty osoby, které si vybrali s tímhle náramkem, já jsem to v úvodu zmiňovala, jakože jakou informaci potřebujete vědět, nebo co mám pochopit, nebo co mě brzdí. No, přesně, tady ten náramek je, to je takový jakoby duchovní náramek. Tady vám vyšel ten velekněz. Prosím vás, vy jste velice pracovitý člověk, ale někde na úrovni partnerských vztahů u vás došlo, nebo ani ne u vás, v generacích někde mohlo dojít k takzvanému zamrznutí. Tady ten člověk na některých kartách je vysloveně jako v ledu nebo v rakvi. A je to vedle takové té vášně a toho partnerství. Jo. Takže vaše poselství pro vás, teda jestli jste si vybrali správnou skupinku, že jste velice pracovitý člověk, výkonný, schopný, jste duchovní bytost, která možná i jiní lidé jsou tu jako, nebo je tu i pro jiné lidi, ale v oblasti citové, nebo možná právě k tomu, díky tomu došlo k tady k té velké výkonnosti. Došlo k takzvanému zamrznutí. Jo. Co je to zamrznutí? Zamrznutí je vlastně psychosociální nebo psychický jev, kdy člověk prožil velké trauma a to trauma v něm způsobilo zamrznutí. Mně se teďka stalo, a ty trauma se právě přenáší přes generace. Jeden z nejfascinujícějších příběhů, které jsem slyšela v posledních asi několika letech. Přišla ke mně klientka a vypovídala mi o svém tatínkovi, který teď už má třeba 70. Když byl malý, tak si lehal, asi 5 roků mu bylo, tak si lehal na koleje nebo lehal, nevím, že ho přejede vlak. A naštěstí se mu to nepodařilo, ty rodiče ho hlídali. A on nevěděl, a nevím, určitě ani ten jeden rodič, nebo nevím, jestli to věděli už v té době, tak jeho dědeček, který už dávno nežil, zemřel tak, že se nechal zajet pod vlakem. Jo. A ten vnuk jeho to nějak měl v tom energetickém těle. Takže je tu něco, já vás jako nechci děsit, to je právě to, že já si myslím, že teď už to může být rozklíčované, vy to nemáte ohledně toho úplně života a smrti, vy to máte ohledně těch vztahů, jo. Nebo jsme třeba na konstelacích dělali, jedna holčina už je docela odblokovaná a ona říká, ale já bych chtěla zjistit něco. Už nevím, jaké bylo to téma. A my jsme postavili jenom generace, kde došlo k zamrznutí a tam nějaká její babička, která byla celý život chladná, tak ona byla někde v dětství zneužitá, takže ono to dítě, aby to prostě necítilo, tak vlastně se odpojilo od těch pocitů, proto se tomu říká zmrznutí, protože to jako když to dáte do mrazáku. A vlastně se chovala velice jako tvrdě, pracovitě, ale jako té rodině projevovala tu lásku těma skutkama, to, že pro ně napekla, udělala. Takže nemusí to být takové jako dramatické bloky, ale může tam být, že někdo někoho opustil v raném věku a tak. Takže řekla bych, že vaše téma je zamrznutí v oblasti jako vášně nebo partnerského vztahu. Jo? Nebo můžete mít partnerský vztah, ale můžete ho prožívat jakoby zamrznutě. Ta babička taky měla manžela, měla děti, vnoučata
ale ta vášeň, ta citovost je tam jako zamrzlá, nebo v generacích se to mohlo stát, ale vás to pořád ovlivňuje. Ale vzhledem k tomu, že vám to vyšlo tady v tom výkladu, tak to znamená, že už jste jako před prolomením. Jo, tady je rytíř pohárů, král holí a 9 čepelí. Čili tady tyhle karty mám jako nějakou reálnou rovinu, jak se to může projevovat. Ti muži okolo vás jsou, dokonce můžou být 2. Jeden víc takový jako romantičtější. Otázka je, jestli on jenom není takový, jakože vyznává ty city, ale není pod tím. A pak je tu král holí, on tady na té kartě, to je jako naznačený nějaký statečný muž, který běhá o té holi a má tak obrovskou vitalitu, všichni ho obdivují, že asi i jako slepec jsem pochopila, se nevzdal, běží tady se psem a s bílou hulkou a že je vnitřně statečný, čili je tu nějaký muž velmi silný a nějaký takový jako líbivý, ale nemusí být špatný a vy nevíte, co máte dělat, čili může to být i nějaký partnerský nebo manželský trojuhelník. A výhoda partnerského trojúhelníku nebo jakoby nevěry, jako lidi si myslí, že nevěra je jenom něco špatného, je o tom, že prostě některého muže máte pro nějakou jednu část vaší osobnosti a některého pro jinou. A aby jste se jako přes to trápení, třeba, že se mi líbí tady nějaký jiný, jakoby probudila. Prosím vás, všecko, co se vám děje, je v pořádku. A já jsem to tady ještě dneska při výkladu nikomu neřekla, ale vám to asi mám potřebu opakovat, je, že věci z mého pohledu se dějou jenom ze 2 důvodů, což je podle mě v konečném efektu vlastně jenom jeden důvod, že se buď dějí z toho, aby nám uzdravili a vyléčili něco zmrzlého nebo zraněného, anebo abychom nějak rostli. Což v konečném efektu vlastně je jedna věc, že my musíme se úplně vyléčit, aby jsme někde poporostli, i když oni ty oblasti můžou probíhat nezávisle a pak se propojí. Takže jakou to má hlubokou, no a teďka mě úplně, a tady je to zmrzlé. Tady je to zmrzlé. Úplně mě přejela, u jednoho výkladu mi přejelo takové vedro, když jsem dělala, a tady mi úplně šel chlad nohama, což tady v tom teple je docela výkon. Ta minulost toho trošku narušení těch vašich vztahů samozřejmě je založena, že 2 lidi, co k sobě patřili, spolu nemohli být. Jo, jako takové, že třeba v těch rodech někde měla děvčica kluka a jí zakázali třeba, že si ho nesmí vzít, nebo on si někoho měl předurčeného jako z rodiny. Může to být samozřejmě z minulých životů i, nemusí to být jenom z rodu. Je to opravdu osudová událost, jo. Ale tady už je jako cesta, jo, takže jako jste teďka na cestě vyléčit si zmrzlost ve vztazích, že jakoby můžu mít muže, nebo pánové ženu, nebo že můžu být tím mužem, silným, ale zároveň tam může být jako by to propojit tady tyhle, že můžu mít někoho, kdo mě miluje i ochraňuje zároveň. Dáreček z těchto karet, to už tu jedno, přesně tady ty 3 karty, to ani není možné, vyšly u krásy výkladu. Takže žiju v nějaké bolesti nebo v iluzích z minulosti, ale je tu požehnaná možnost změny. Takže znova mi tady
přichází, že tak jako tam u nich, nevím, která to byla, myslím, 3. Jako může přijít k té změně. Já jsem se jako zamyslela. Někdy i myslím. Tak, a to je taková... Mně dneska už po 3. vychází tady v té středové rovině, nebo jako doplněk, karta ďábla. Prosím vás, ďábel, každý si pod tím představuje něco jiného, ale v tarotových kartách ďábel je nevyrovnanost nebo závislost, nebo to, že svůj život odevzdávám někomu jinému. Jo? Takže ta celková rada je, láska existuje, vášeň existuje, protože to karta i vášně, jo? Ale na první čakře máme největší tendence k závislosti, což je vášeň. Vášeň existuje. Asi si tou vášní potřebuješ projít, protože to je tady toto, to je tady vylečení toho, protože tady to totiž může být i o duchovní píše, jo, z minulosti, kdy nějaký ten farář říká, nedělejte to, tohle je dobře, tohle je špatně, že někdy jste si mohli projít nějakýma duchovníma životama a představovat si, že v životě nebudu nevěrný, nebo že v životě se něco jako nestane. Takže i ta nevěra, nebo ta vášeň, i ta závislost je součástí toho procesu. Jo? Takže tady je totální zmrznutí, tady je prostě vášeň úplně, že lezu později z někoho nebo z něčeho. No a tak asi má dojít k tomu vyrovnání, jo? Protože jsem si to tady někde zamrazila, teďka pěkně jako funguju. No, takže ona ta vášeň někdy a ty závislosti nám vlastně ukazují tu míru té lidskosti, to, že věci nejsou tak jako černobílé jenom, nebo takové, jako že toto je duchovní, jo, jako budu mluvit úplně správně a budu všecko dohlížet a myslím si, že mi si ten život jako tím koupím, jakoby ty dobré věci, že budu jenom takový jako poslušný, ale to je vlastně poslušné duchovní dítě. Jo, a teďka naraz já si musím projít, jo. Mám klientky, které prostě v životě nebudu mít ženatého chlapa a rub ty boty, má ženatého, prochází si tím, jo, jako léčí si ta odsouzení, které měla kdysi k nějakým jiným osobám. No, takže vášeň ve vašem životě je tu od toho, aby vám vylečila staré procesy zmrznutí. A pochyby jsou o tom, abych si uvědomovala, že mám více částí. A zase, tak jako v minulém, vychází karta učedníka, čili jsme na cestě, chyby jsou v pořádku, netrapte se, když se vám něco jako hned nedaří. Takže mějte se moc krásně, nashledanou.